Zdravím všechny a dneska zdám dneska u dalšího vlogu jítrýho. Tak a dneska teď jdeme na kolečko. Jdu na kolečko a úplně co to je. Pro ty neví, co to je. Tak to je hřiště. Hned tady naproti žluté, žlutému nesmyslu tam. No, radši nic. Takže jdeme, no, tak... Dobré. Klídek. Dobré. No a... Co tady je za tím modrým obřím domem, takže jako... Můžeme jít rovnou na to. Naturálně vedle kolečka, to je přímo tam. A tady jdeme takhle zadem, pak někam se dostane. Takže aktuálně teď jdeme, to jsme, jak říkám, to kolečko je tam. Takže můžeme jít. A uvidíme, jak to bylo trvat. Pane bože. To je kusy, no. Se střech. Takže teď jsme aktuálně vedle dálnice, takže to nebyl dobrý nápad jít doma. Hlavně, když to točím na YouTube, takže radši nic, už jde se jít to videjko a uvidíme, co z toho vznikne. Takže teď půjdu na to kolečko a to vám řeknu další informace o videích a podobně. Tak zatím. Dobrý, takže teď jsem aktuálně na kolečku v altánku a tak tady vám řeknu ty informace, jak se mi tam přijde. To jsem tam někam pryč. Takže oni dlouho už nevyšly vlaky, protože není na to čas jít na nějaké nádraží a tam to točit. A za druhé, myslím, že jsou ty lepší ty vlogy. Protože až to nabírá počet lajků. Kolik já chci, tak uvidíme. Tak. Takže vlaky, myslím, že budou, takže teď je, no, dobře, teď to točím 11. června, takže za pár dní, minimálně 3 týdny ještě bude tak, školní rok, tak až třeba na konci školního roku možná půjdu na nádraží.
Nebo no, na začátku června, to ne. To je dlouho. Tak nejdy 30. června natočím ty vlaky, ale po obrovský dlouhý době jsem sliboval v informačce. Tak, teď půjdem směrem. Máme na místo. Teď spáme na. Co jsem tam chtěl? Jo, no, teď půjdeme směrem dolů a půjdeme na to kolečko. Prosím, to nestřihl, bohužel. Tak, teď jsem už tady pod, no, pod Altánkem. Zase hlučná dálnice. Bože. A teď jdeme na to kolečko. Jenom to obejdeme, nebudu tam přímo na hřiště. A pak půjdeme ještě už na Mánesovu a no, přes Mánesovu a domů. A to ukončíme. Takže už na teď. Pěkný. Už tady vidět. Protože už natáčím pěkných 7 minut. Že jako už. Ale já to nechci dál protahovat, to bys byl jako už nudný a podobně. Já tady furt jenom kecám. A u toho chodím, to je nic takový pravý ořechový. Tak, tam. Tak takhle to obejdem, takhle a tam spolem pom domů. A tam to na YouTube. Tak dám nahoru a stříc domů. No, stříc domů. Spíš stříc na Mánesovu a na Mánesovu. A no, ne.